ty emoce cítíme všichni. Když jsem byl na tréninku, jsem se zapíchl palcem do tatami a myslel jsem, že konec, jo. Jsem vlastně příkladem. To je potom o tom správní lidé na správných místech. Mně to takhle dává smysl. V čem spočívá vlastně princip spirituálního vedení vlastně lidí? Ten spirit jako takový je velmi přirozená energie. Je to velmi přirozená energie. My se o tom nebavíme, my o tom nemluvíme, my jsme velmi fakticky a hmotně orientovaná společnost, ale v celou historii lidstva, ty jsi zmínil Harariho, který o Sapiens a Homo Deus potom o tom píše, my jsme vždycky byli spirituální společnosti, my jsme nikdy nebyli takhle, jakože bychom opustili tu duši až do takové míry, jako jsme to udělali teď v posledních pětistech nebo tisíci letech, nebo dobře dvou tisících, to je zase zase vnímám tyhle. Na sítě, ano. Čili ten spirituální leadership pro mě je téma, kdy pojďme tu duši, z té duše, z toho spiritu udělat přirozenou součást té naší osobnosti, kterou ty jsi zmiňoval. A vemu si to tak, že my všichni víme, že máme nějaké hmotné tělo. Jo, to všichni víme, na to si sáhneme, bohneme, cítíme bolest. Jo, když si pořádně tam dám, tak prostě cítím. Teď jsem byl na tréninku, jsem se zapíchl palcem do tatami a myslel jsem, že je konec. Jo? Čili tohle to hmotné tělo je to první, s kterým se setkáváme. Pro ty, kteří si myslí, že je to to jediné, co existuje, můžou v tom podcastu teď skončit a nemusí ho dále poslouchat. Pro ty, kteří si to nemyslí, můžeme jim dát takovou ideu, že pak je i emoční tělo, jo, emocionální. Máme emoční inteligenci, čili pak máme i nějaké mentální tělo. To jsou všechno vrstvy, jsou to všechno energie, které prostě pracují. My vidíme jenom tu hmotu, ale ty emoce cítíme všichni, takže to funguje taky. To, že máme tu mysl, tu mentální sílu, která je obrovská, vem si, co tady děláme v rámci těch našich myslí, jak organizujeme si ty naše životy. A pak ta, která to drží, která tomu dává ten účel a smysl toho pití, je to spirituální tělo, je ta spirituální energie, je ta duše. Jo? Takhle to za mě je, mě to takhle dává smysl. Jo? Okay. A ten jo, ale nemusí, jo? Je to prostě nějaká idea. Jo, moje. A v rámci toho spirituálního leadershipu je to vlastně o tom, že já chápu už i tady tuto čtvrtou úroveň. Že už ji zapojuju do managementu toho týmu. Orientuju se, jsem vlastně příkladem. Já jsem ten leader. Ty jsi zmínil, dlouhou dobu tady byl boss. Boss, který prostě, jo, kontroluje, nadává, dosahuje toho výsledku. A je mu jedno, co ten zaměstnanec prožívá a jak se vůbec má. U toho spirituálního leadershipu, nebo u leadershipu, spirituálního leadershipu je to podobné. Je to o tom, že ta hlavní věc, ty jsi inspirace, ty jsi ten příklad. To je první klíčová věc. Druhá klíčová věc je zajímat se o to, jak se cítí, a zase jsme u toho brandu, jak se cítí, jaký má pocit, jak se cítí, jak ty se cítíš, je klíčové v tom životě, jo, pro tvoji motivaci, které se můžeme dotknout. Ty jako leadership, jako spirituální leadership, se zabýváš tím, jak se cítí ti tvoji členové toho týmu, s kterýma spolupracuješ, co říkáš, začínáš posuzovat každé to slovo, které říkáš, protože každé má jinou energii, každé má jinou vibraci, ne energii, vibraci, každé slovo má jinou vibraci. A to ty vnímáš a komunikuješ přesně. Ty komunikuješ naprosto přesně. Ty se zajímáš o to, jak ti lidé se cítí, když pracují na tom konkrétním tvém zadání. Jo? To znamená, to je potom o tom správní lidé na správných místech, aby v útoku byl útočník. A já když uvedu jenom takový lehonký příklad ze své praxe, když jsem najímal lidi a bylo to 10 000 pohovorů, ale neříkám, že jsem najal 10 000 lidí, to ne, to jsou pak jako desítky a to, ale těch pohovorů dneska už za ten můj život je opravdu hodně a přijmu jsem slečnu, která se projevovala velmi zdatně, velmi dobře a já jsem měl předpoklad, že ona zvládne ten objem jako já, protože to je přece předpoklad každého nadřízeného. To, co umím já, musíš umět i ty. A teď jsem dával jí úkoly, které se týkaly více nějaké aritmetiky, počítání, analytiky,
a ona v tom jako tápala, jo. Mm-hmm. Já jsem s ní seděl a říkám, já jsem ti to vysvětloval, co tam jako nechápeš, mm-hmm. proč to, jo, už jsem po druhé, zase to nebylo tak, jak já jsem chtěl. Proč se na to nesoustředit, jak to, že nakonec jsem si, že to byla moje chyba, protože ona prostě neměla ten předpoklad, jo. tomu věnovat tu pozornost, jí to ona neměla, jo, uh-huh. tu motivaci, ona jí to ne, uh-huh. ale vynikala v úplně jiných uh-huh. Sférách, jako byl copyright, jako byl ten nábor, jako byli, tam jsem se na ní mohl 100% spolehnout, uh-huh. přístupem vším a najednou to dávalo smysl, čili ten leadership, spirituální leadership se zaměřuje na tu tvoji silnou stránku, jo, na to, v čem ty jsi dobrý, tam tě dává, tam to podporuje a nebude tě drtit na nějakém úkolu, který prostě sice je pro tu firmu důležitý, ale tobě nejde. To znamená, najmu si tam třeba brigádníka na to, který mi ty tabulky spočítá. Jo. Je to na tvoji zodpovědnosti, ten leadership je absolutně o té tvoji zodpovědnosti. Jo.